Ve středu proběhlo vyhlášení projektu Společně pro Příbram. V sále zastupitelstva města se ve středu 27. června za přítomnosti několika občanů a novinářů vyhlásili výsledky projektu pod názvem Společně pro Příbram. Více nám o projektu a výsledcích prozradil starosta města. Jak vznikl nápad na projekt Společně pro Příbram? Ten nápad je vlastně úplně původně nápad pana Janečka, kterému se podařilo s tím způsobem hlasování přesvědčit město New York, že nějaký jeho distrikt hlasoval takto. A to mě zaujalo, tak jsem s panem Janečkem ve své době hovořil. No a potom se toho ujmula už odbor kanceláře města, se toho ujmul paní Kučerová a ta potom ten projekt tedy hnala dopředu už sama. Kolik se přihlásilo projektu a které budou zrealizovány? Projektu se přihlásilo asi 40 a realizovány budou 3, protože ty první 3 se vcházejí do milionu a my jsme ještě ten milion navýšili o 100 tisíc, takže do milionu 100 tisíc se vejdou 3 projekty. Tím prvním projektem je koncepce, já to přečtu přesně, je to cyklistická koncepce města Příbram, ta měla 673 hlasů. V tomto projektu se jedná o vypracování celkové strategie, která posílí cyklistiku ve městě. Úkolem je konkretizovat stávající koncepce a vypracovat kompletní implementační plán pro zvýšení podílu cyklistické dopravy v našem městě a vznik webových stránek pro cyklisty. Celkové náklady projektu jsou vyčísleny na 300 tisíc korun. Na druhém místě se umístila rekonstrukce laviček na Svaté hoře. Tam byl počet hlasů 639. Projekt zahrnuje opravu a renovaci laviček v okolí Svaté hory. Jedná se o 4 skupiny laviček v počtu 59 kusů v různých lokalitách v okolí Svaté hory, které by měly projít renovací. Náklady projektu jsou vyčísleny na 200 tisíc korun. A třetí místo, Přeskaňku bezpečně na padák a lesopark Hatě. A tam hlasovalo 484 tedy hlasujících. Tento projekt má za cíl bezpečné propojení zelené páteře města s lesoparkem Padák a Hatě, a to vybudováním stezky a lávky přes rybník Kaňka. Odhad ceny je 600 tisíc korun. Samotný nápad nám okomentovala autorka projektu, která zde byla přítomná. Tak nápad vznikl v podstatě tak, že jsme kolem Kaňky, chodíme vlastně téměř denně a přišlo nám, že je škoda, že to tam vypadá tak, jak to vypadá. Chtěli jsme to trošku vylepšit a zvelebit. Jste spokojená, že váš projekt uspěl? Jsem moc spokojená, mám velkou radost. Takže už jenom podle těch počtu hlasů u těch první 3 vidíme, že se účastnilo velké množství lidí, 2 500 dohromady hlasovalo Příbramanů, což je krásný výsledek a je to více, jak jsme dnes slyšeli, než se hlasuje v Praze nebo kdekoliv jinde. Takže to mě potěšilo, že se tolik Příbramanů do této záležitosti zapojilo. V jakém časovém horizontu budou projekty zhotoveny? Tak, jak to půjde. Nebudeme otálet, v rozpočtu na to penízky máme, třeba na ty Hatě musíme udělat nejdřív projektík, to nějakou chviličku potrvá, ale nebudeme to zdržovat, tak jak budeme schopni realizovat, tak to uděláme. A co se stane s projekty, které neuspěly? Ty projekty, které neuspěly, mají svoji obrovskou cenu v tom, že jestliže 2 500 lidí si dalo tu práci a vyjádřilo se, co by chtělo, tak je to přeci nádherný námět, nádherný úkol pro příští rozpočet, pro příští zastupitelstvo, aby vědělo, co lidé opravdu chtějí. Já si myslím, že to je dobrá věc a mnohé projekty se určitě zrealizují i přesto, že tedy nevyhráli nějaké první, druhé nebo třetí pořadí.